Dobrý den, jmenuji se Michaela Benešová a ráda bych tímto videem představila to, co dělám a spolupráci, kterou bych s vámi mohla navázat, pokud byste si tuto spolupráci vybrali. Já jsem poslední 4 roky terapeut ECS Bars, to znamená, snažím se lidem pomáhat s tím, když nechtějí mít v hlavě už to, co jim brání žít šťastný život. Není to jenom o tom být terapeut ECS Bars, ale je to takový průvodcovství tím, jak žít lepší život a jak si to udělat třeba trošku jiný, aby to bylo jako fajn. Ale moje spolupráce, kterou bych ráda nabídla, která je vlastně nová, vychází z toho, že já jsem dlouhá léta působila v korporátním prostředí v oblasti lidských zdrojů. Sama jsem na to tehdy bohužel doplatila, když to řeknu jednoduše, protože jsem vyhořela, ale díky této metodě, která ke mně přišla jako dar z nebes, jsem se z toho celá vyhrabala a dostala jsem se tam, kde jsem vlastně teď. A já bych ráda nabídla spolupráci, kterou nabízím a kterou vlastně nazývám Chci být i v práci v pohodě. Je to taková kombinace HR a toho, co dělám, to znamená poradenství a to zbavit se toho, co vám už prostě nefunguje i v práci. Nejste tam šťastní, nejste spokojení. Je to zaměřené nejenom na management a vedení, ale samozřejmě i na samotné zaměstnance, kteří se třeba necítí v práci úplně komfortně, neví, co s tím a rádi by s tím něco udělali. A samozřejmě víc informací mám na svých webových stránkách, ale co tím chci říct je to, že kdyby mě před 4 lety někdo řekl, že existuje někdo, jako jsem třeba já, a promluvil se se mnou, tak by mě to možná netrvalo ty 4 roky si k tomu dojít. Takže nabízím to, s čím mám pouhé zkušenosti a to, s čím si myslím, že to funguje a že to jde fungovat. To znamená bez stresu, bez toho, aniž by člověk ráno vstával a bál se jít do práce. A nebo manažeři, kteří se snaží a jejich zaměstnanci jsou stejně nespokojení a neví, co s tím. Takže pokud s tím chcete něco dělat, pokud chcete někoho, kdo bude vaším mentálním průvodcem, který vám bude pomáhat s tím zlepšit to, co je třeba nad rámec vašich možností časových, anebo prostorových, anebo prostě jenom mentálních, anebo psychologických, to je úplně jedno, tak jsem tady. Můžete mě kontaktovat, můžeme se domluvit na individuální sezení nebo skupinové sezení. Záleží to samozřejmě na vás, jaký problém budete řešit, anebo co byste rádi docílili zlepšení, ale samozřejmě jsem tady pro ty, kteří tu změnu chtějí. A budu strašně ráda, když budu moct pomoct aspoň jednomu jedinému človíčku, aby třeba nevyhořel, anebo se nebál, anebo ráno stával s chutí do práce. Dejte vědět.